kobylští rekruti koláč nesou. Na něm se pantličky enom třepu, na něm se pantličky enom třepu. Rozmarín z růžičku za klobukem, rozmarín z růžičku za klobukem. Do roka mámila su vojákem, do roka mámila su vojákem. Přišlo 26. prosince, a tedy svátek svatého Štěpána. V Kobylí tento den slaví velmi speciální tradiční cestou. Tak jsme v Kobylí před kostelem svatého Jiří a mě zajímá, co se tady dneska děje za akci. Dneska je 26. prosince a 26. prosince má svátek svatý Štěpán a u nás mladí chlapci nesou tento koláč. Na Štěpána vždycky končívali mladí lidi, kteří sloužívali u sedláku, tak končívali službu. A při té službě měnili službu, chodili k druhému sedlákovi a tak dál. A ten na té službě asi podle všeho se taky dostávali za to nějakou výslužku, koláč a z toho se vyvinula taková oslava. A samozřejmě na každou na Štěpána není pána, bývalo veselo a tak dál. A určitě ten koláč se z té podoby koláče vyvinul tady v ten koláč náš papírový, který tady máme. A který je symbolem té oslavy dnešní Štěpánské v Kobylí. Kromě toho, že je symbolem oslavy, je koláč také symbolem hojnosti právě těchto sedláků. Původní koláč nesli pacholkové, později odvedenci a nakonec se zvyk ukotvil u krojované chasy, kde koláč nesou hlavní stárci. A na Štěpána, co si já pamatuju, tak začínala už ráno při hrubé mši tady v kostele, kdy mladí šohaji, kteří by šli k odvodu, takzvaní koláčníci u nás, nebo regrúti, šli kofěře a pod něm měli pod ročníkem ještě podregrúty, nebo metlaře u nás se říká, a ti potom po kostele se sešli u nás v Kobylí zase, protože Kobylí leží v kopci, tak u nejvyššího chlapce z ročníku, který bydlel na nejvyšším místě, tak tam se sešli už odpoledne po obědě a průvodem od něj šli potom do první hospody, do horní, do dolní a potom byla taneční zábava. Takže v Kobylí bylo celý den na Štěpána veselo. Tato tradice vymizela tuším roku 95, kdy skončila vojenská služba. A tato tradice se obnovila díky mužákům kobylským v roce 2009, ale trošku ve změněné podobě. Dneska je to tak, že koláč nesou stárci, kteří stárkovali v tom příslušném roce, v tomto roce, a metlu nosí noví stárci, kteří se volí na Štěpánské zábavě. Můžete nám popsat ten průběh toho dnešního večera? Tak průběh dnešního večera začne se srazem tady u kostela, ten je zhruba kolem půl šesté, sejdou se teda muzikanti, dneska hraje Lácaranka, sejdou se ti stárci, sejdou se koláčníci, metlaři a vidíte, že začínají přicházet i lidi, kteří tento sváteční den určitě mají chuť i čas vyrazit ven z domu a tady pobít společně. No a potom půjde se průvodem do horní hospody, kluci pohostí štamgasty, co tam sedí a co se tam sejdeme. Z horní hospody se jde důle ke kaňům, k dolní hospodě a potom v 8 hodin začne zábava. Teď už tradičně s volením stárku. No a o půl čtvrté ráno se to rozejde. Hlavními aktéry, koláčníkem a metlařem jsou hlavní stárci, konkrétně současný a budoucí hlavní stárek. Ty máš koště nebo metlu vlastně s nápisem 2002, co znamená to 2002? 2002 je vlastně ročník, který bude pořádat ty následující hody a bude vlastně uspořádávat tu akci, která se bude konat v červnu v létě. Koláč neseme my jako koláčníci, to jsme vlastně teda stárci, a kteří pořádali hody, tu Štěpánskou a potom ples. A dřív to bylo vlastně s tou vojnou spojený. A je to teda, tohle vám můžu ukázat, to jsou rozmarínky. To mají vlastně ti kluci, co jdou v tom průvodu, dnes už teda od kostela. A dřív to bylo tak, že vlastně dva rozmarínky na každé straně. Dřív to byla teda uniforma, že jo? Dnes už je to jenom sako.
tak nosili vlastně kluci, kteří ušli na tu vojnu, když to kluci, kteří měli být odvedení, anebo byli mladší, protože v tom průvodu šli ještě mladší, tak jsou zase kluci, kteří jdou teprve k odvodu, kteří nejdou na vojnu, ale šli teprve k odvodu. A jsou to vlastně stárci budoucí, kteří se budou o té půlnoci zvedat na té štěpánské zábavě a budou pořádat ty hody zase příští rok. Unikátní oslava svátku svatého Štěpána v Kobylí sebou nese mnoho různých zvyků. Celkově se jedná o velmi ojedinělý a skvělou atmosférou nabitý zážitek.